Matěj, k vašemu gólu byl to nacvičený signál, kdy si Prepsl odskočil? Jo, jednoznačně. Mám tam takhle v tréninku padá, takže, takže to bylo víceméně chtělý. A tlačil jste balon potom i očima, protože on se tam tak víceméně došoural? Ne, tak já, já jsem vlastně si to hlavně chtěl zpracovat, protože uh, jsem vlastně nevěděl, aby mi to neskočilo. A pak, když jsem si to zpracoval, tak mi šlo jenom o to, abych trefil bránu a naštěstí jsem měl štěstí, že to asi jedla neviděl. No to v tom zakončení byla možná taková trošku až taneční kreace. Jo, určitě, tak já. Pro mě to je hodně smíšený pocit dát jedlový gól, ale, ale jsem moc rád, že nám pomohl k vítězství dneska. Proč si myslíte, že góly začaly padat až ve druhém poločase? Protože i v tom prvním jsme viděli spoustu šancí. Jo, to určitě, ale, ale myslím si, že my jsme jako do toho vstoupili dobře, že jsme hráli odvážně, že jsme všichni chtěli jako hrát, že jsme dobře rozehrávali, že do šancí jsme se dostávali. Potom se nám nějaké akce nepovedly, najednou jako Kdybychom s tím přestali to, co nám šlo, a, a pak tam byly nějaké šance šance plzně a, a myslím si, že, že jsme byli trpělivější a, a i, i Viktorka má hodně, hodně náročný program, si myslím, a i to se mohlo, i to se mohlo třeba projevit a, a jsme rádi, že jsme to konečně venku zvládli. Byl základ třeba i v tom, že jste od začátku ukázali, že jste nepřijeli postavit nějaký autobus před bránu, ale že jste byli aktivní? tak to my se prakticky snažíme celou sezónu, ať hrajeme kdekoliv. Ne, ještě nepamatuju si zápas, že bychom někde zaparkovali autobus a, a, vlastně rozdat si to chceme většinou všude. Je jedno s kým hrem, prostě se všema chceme hrát a, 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 myslím si, že to bylo vidět. No. Teď veselá cesta domů. Ano, určitě. Díky moc. Díky, naschánou.